Vlastně u dalšího videa na hru Dark Souls 2 a řeknu vám něco tady od této ženský, že to je dcera kováře a prodává titanite shardy. Můžu si jí dát, nebo můžu jí říct, ať jde do Majuli. A ona se tam přesune stejně jako ta ženská s tím baťohem na zádech, baťohem. A dal jsem, taky dobrý nápad byl si dát poison mossy. Kvůli tomu, že tady je to jeden zasraný poison. Věcí tady je hodně. Ale je to jeden zasraný poison. Nafarmíte tady věci jako svině. Ale tak je poison anebo smrt. Tam je nějaký prsten, který to redukuje poison. To je možná ono. A místo čeho jsem se dal? Ne. Na to zapomeň, kámo. Mi se tohle to dává, co? No. A je vždycky, to je poison nebo poise, jenom jako... No, ale to je asi, jak se pomáhá. A mě vylézt, než dostanu poison. Tak. A já si tady dám zpátky ten prsten blue. Co dělá vůbec ten další prsten? Jo. Vlastně. Human refugee, tak všechno tady nafarmíte, to vám říkám. A tady ty kurvy, je. Ty mají jenom jeden útok, pomalý, ale silný jako piča. A mám poison, bezva. A ta poison moss. To tady najdu ještě hodně. Snad. Tak zda všechno se... To je poison trochu knife, myslím, že to je poison moss akorát. Titanite chunk. A tady jaké se nechám to uplynovat a to nějak nevadí, ne? Komu by to vadilo? Mně to nevadí. Takže jsme v pohodě. Jo, tak ty jsi tady, já říkal, že tady bude, já jsem si říkal, že tady bude nějaký kostivec a on byl tady až. Mám Branch of Yore. Tím odkamením jednu ženskou, aby jsme se dostali do další lokace. Takže máme další lokaci otevřenou. Open this bitch. A tak. Divine Blessing of Fire Seed. To si mi myslím asi na nic. Nevím. Tak já se dostanu také sem. A další věc. Torch a... Největší zmrdovina. Tady ty kurvy jsou tady dvě. Bože. To dopadne. A má se někoho ustívají nebo já nevím, co tam dělají. Ale vím, že to jsou prison. Že to jsou... ty... vězni. Vole, tady ten útok je tak silný, až je to hnusný. Jsem se ještě někoho od něj ubral. Jenom 60 ani? No, to dává smysl, to jsou jakoby ty začáteční, jo. Tam jeden mi jde akorát dozad, nevadí. Zabiju. A vidíte. Počkám, až to vyjde úplně nahoru, je to úplně nahoře. Tak jenom, co jsou otočený. Sem, a tady je bonfire. Vyřízeno. Napali bonfire, a tohle se mi fakt líbí. Jsem bez holou nebo ne? Počkat. Ne, jsem zase ale černý. No, rasismus, prostě fakt jsem černý. Ne. Na další level potřebuji 8000 něco, ne? A tady. Jedna. Byla jedna kurva. Já vám řeknu jaká přesně. Ano, ta malinká krystalická kurva. Je pojď, zniž to. Zniž to. Páč. Dobrý, a teďkon nějak projít sem. A je to snič.
Nic. Pojď. Zase nic. Ale nic nevidím takhle. Ale to nezničím tam. Jo! Já říkám, že to útoky jsou, ne? Pokud jste mi nevěřili, tak máte důkaz. Jako humanity už nemám. A nejsem ani černý. Emerald, the Dread Furnace is the caster to the last profile restart. No. Jinak zase renderuju, takže se mi to bude trošku sekat. Je. Chci být taky mák. Může být... Tyve, já jsem se sunul prostě na tu redukci toho. Aha. Sra místo tohohle. Protože jako tyve, podívejte, co mi to ubralo. No, tak teď už je to v pohodě, ale předtím, co mi to ubralo, ty vole. Tak na něj nejdu. Ale duše chci, jasný. Ty svoje dušičky chci. Nabočit. Tak. A tady bude dalších padžů, ty vole. Jak nasráno. Myslím, že za mnou, že jo? Jo. 4 jsou tady. No, do prdele. To ne, já to sedu, já to tady proběhnu. Tak. Se bude akorát tady. Titanite Shard. Tady je něco. Jo, tenhle. Nice, já ho chytil. Co se lektivo, že do mě páčí, tyve. A ano, jsem lolkař. Tak, dobrý. Já mám další fragment Branch of Yore. Ukaž. Už mám dva. Jo, mám dva fragment Branch of Yore. Já si to použiju tyhle ty malinký dušičky. 205? Za všechno? Si dělají prdel. Tady dolů jsem nikdy nešel, ani nějak extrakci, já jsem šel rovnou takhle právě. Kde jsou tady šrekové? Já ti říkám šrek. Tak vypadají. Na druhé straně další jeden. Ale tam se jde dolem a já chci jít hore, myslím. Jo, já chci jít horem. Jo, a tady bude šrek, který půjde do pojiznu, přesně. Pojď, dej tu ranu. Dělej, dej. A mrtvole. Ty jich rány kurva bolej, ale. To musím říct, že jo. To nesmím říkat ne, že ne. Tam dole je vlastně Estus Flask Shard. Já tam potřebuju teda. A je právě Estus Flask Shard, tak je schovaný. Právě, a když se jdete tady, tak tam jste mrtví, tam už nemůžete. Tady ještě jo. Tady je Estus Flask Shard. Má, ale taky chytnete poison. A tady, ježišmarja. Houbičky. Vydávají poison. A u mě jich máčit. Já jsem přejít to. A je. Pičoš, patná strana. Tak, dobrý. Použiju svůj jediný live gem. Doufám, že mám nějaký Farsock Stone, nemám. Já jsem se... Je to druhá? A jinak CD je tady právě něco, je právě, když dáte Farsock Stone. Jenomže pro mě je to zavřeno. A ten poždem prostě musí chytit, ty vole. Je tady žebřík, dobrý. Jsi říkal teďko, jestli tam je žebřík nebo ne? Napij se, trošku vykantříme. Tady bude poison mushroom tady. A zase za mnou je ještě jedna. Šrek. Počkej, tady se jde na bose nebo... Ne, dobrý, to je vlastně jenom lokace, doufám.
Dico, se ne sei mista ahí. Ah, sta andando giù pure Ionet qua. Sei tari. Rienizio. Tari me lo danno ubicek. Ho credi a c'è. C'è chi è mertvi. A c'è chi è? E non è andato a c'è là. Jejich útok fakt bolí. Ty šreku útok fakt bolí. Light jam další. Trula, která je mimik? Není, dobrý. Ani to fakt nemůžete být jistý, tyva. Ty vole, má poison, já jsem se zrovna drbal. Ty krau, dobrý. Já jsem se zrovna drbal, najdu poison, vole. No a torčka, ty vole. To fakt stojí za to, ty ve. Za torčku tady. A teďka jenom doufám, že to není boss. Jo, to je tady ten, tak to je pohodě. Tady ten poslední není nějak úmyslnej. Moc se kutálí, moc se kutálí. Jo, moc se kutálí ještě na jednu stranu. A tu druhou. Ano. A to je pomalej a slabý boss. Že mi ho je až líto, ale jak je hnusné, tak mu udělám laskavost, aby si koupil... Jako damage? Aby si koupil nějaký vodní přípravek. No, skáče. Kutálíce. Máš kutálíce! A mlátí. A šiváče, moc se ještě plive, myslím. Skáče. Já jsem na tohle se zapomněl. Já určitě napíšu jeho jméno. Na YouTube, myslím. Ježiš, co dělá s tím vocesem? Ježiš. Ale kurva sílu má, no. Když se mu povede vás nějakým zázrakem trefit, tak sílu má. On se kutálí, on se kutálí. Ne, kutálí, dobrý. A ten vocas! Bože. Ne. Jdu zdrhát. On je lehký, tady ten fakt je lehký, jako stačí jenom, aby vás netrefil a nepřeválcoval. A má to vyhráno, prakticky. Jo, tohle, jo, tady je to plivání. To má taky damage, myslím, já nevím, od plivání jsem se ještě netrefil, teda mi ještě netrefil. A plive už třikrát sebou. Pojď. Ok, právě já porán, ty. Pojď. Pojď, ne, takhle ne. Já jsem se nějak... mu vyhnul. A jsem ani Chris Angel, ty. Ani já sám nevím, jak to dělám. Ty vole, a je dole. Easy. Kolik duší je za něj? 13 tisíc, máte jeho souly a máte prakticky vyhráno. A to byl jeden z nejlepších bossů, že zase ukatil s Last Giantem a easy prostě. Pojď ukatil. Ona mi dá prsten, no, Ring of Protection. Ještě. Jo, my brother vlastně. Když ji zradíte, nebo nějak tak, tak po vás půjde ten její brácha. Já to prostě dám, se toho. Tak, doma Julie, a jedem. Jedem šupit to pesto na jméno Gusta, a oni křupo prstech, aaa. Ten klik tady, jo. Já mám vlastně ty titanity. Mám i duši, to dává jenom 6 nebo kolik. A to bylo fakt lehký, fakt doporučuji na tohle bose jít, jako je povinný? Jo, je povinný, vlastně jo, je. Takže musíte stejně, takže vám nemůžu... A je tady ta ženská, dobrý. Nebo holka, to je jedno. Jo, vlastně mám šardu dokonce, nice. Tak. A se daří dneska. A se dneska nikomu daří. Tak dám si... tohle. A dám si to dvakrát, proč ne?
A kolik mi zbyde? 16 tisíc, zbyde mi, jo, 5 tisíc to ne. A na další level potřebuju, kolik? 8586, to by jsem se mohl, pokud mi zbyde ještě to Titanitu. Tak, Triforce. Ježiš, mi zbývá jeden Titan, čert. Doufám, že má ta ženská. Je. Ono má jenom Titanite, ale ona nemá Large Titanite. Nevadí. Nevadí, dobrý, dobrý. Já si koupím, nic si nekoupím. Já půjdu rovnou zpátky. A sem. A pokračujeme, protože mě to nějak začalo bavit. Já ten Dark Souls teď poslední dobou hraju fakt dlouho. Natočil jsem právě těch 8 nebo 7 partů, už natáčím jenom za 2 dny. Jo? Takže jako co je dost jako krátký. Tower Shield, jo, a říkali jste, že oni mají ty sluníčka, taky to slunce. Čekáte, já vám to ukážu. Tady to slunce jak mají, takže to je od nějakých právě rytířů. Já jsem koukal na lore a máte pravdu, je to od rytířů, no. A ne, že bych vám nevěřil, to ne. Já nemám nějaký něco, čím bych si namazal to. Tam je žáveno. To si můžu namazat to, ne? Zbraň. Ne, vlastně nemůžu. To je moje hlava děravá. A tady nahoře. Oh! A zdar, vy kundi bádi bezhlavý. Je vlastně. Tak. Novou práce k tomu. Jenomže tady ty kurvy házejí nože. Stříleli lukem a jsou tamhle na tom mostě. Tady je Šrek, myslím. Dobrý. Pokud to stihnu, to by se mohl dostat i k Meduze. A tamhle jenom. Střílím tamhle toho buzeranta. Ježiši. Au. Taky dávají poison. Jiu, jsem něco říkal vůbec. Je zákon schválnosti. Tamhle. Ježiš, moje šípy! Co já řeknu ve vzduchu, tyjo. Jednou já se vezmu Alberdu a jdu na toho rytíře tam přede mnou. Že se napiju. Před Meduzou by měl být ještě... Jo, tam je bonfire. Povedlo se mi ho jednou schodit, jo? A nespadnout. A tady ty kurvy. Oni mají také stusky. To je hrozný. Já musím jít sem nahoru a tady skočí dva. Jo, to si pamatuju. Tady už jsem právě... Chytil takový rage quit, že jsem právě už musel natáčet. Ty mají taky debilní moveset. Všechny takovýhle. Ty mají tak debilní moveset. Že mi to již sere. Já se můžu trefit. Dobrý. Kolik je za nich vůbec? 160 jenom? Je tady manekin maska, která mě vypadá jako v traileru, to mě otagrila, která měla vypadat jako v traileru, ale nevypadá. Protože měli copyright právě od Naruto. Tam vypadalo nějak tak, tohle ta maska. Jo, tady je. Bonfire. Jo, tady si sednem. Zapálím tady ten mlýn, protože bych měl jinak plnou meduzu. Meduza by měla plný ten její sídlo, jak to řeknu. Prostě to tam, kde je, tak to by měla plný jedu a to se nehodí. Je lepší takhle to zničit jednoduše. Sednout bonfireu a odejít. Pokračovat dál. To schoří. To už mám spadnul. Tady je pás, tady je tlačítko. Někde. Jo, tamhle. Tady je další zmrt. Snad tu meduzu dám, protože přečím. Mannequin Claws, To říkám teďkon. Tady je věc, tady to zničím.
Tak. Jo, tady se to zvedá vlastně. A to správně. Jo, to tady já. A musím to stihnout to vylíz, než právě mě to zamáčkneš, že vlastně ještě vrací. Měli věď. Tak. Tady. A takhle. Já. A ono se to vrátí právě ještě dolů. No, dobrý. Tady to nejde otevřít vlastně z této strany. Mrno, klíč, já nevím. Šumor, jo. Jejich spír, když budu mít štěstí, jak si jako dostanu, ale ty VT na inteligenci, jako na mage. Co to je? Potom to je. Je to špatný? To je to jejich, ne? A je to lepší, než jsem měl, nebo horší? To já jsem měl, tohle ne. Horší to je. O, tohle vypadá pěkně. Ani to není špatný, ale já jsem nechal ty své knajtky. Od knajtky. A vyjel jsem tady. No do... To si dělaj prdel. Zkus ty vole. Tamhle je další. Co tohle je za mrtky? Cože? Si daj prdel. Ještě, že tam je to vzadu, ty nereaguje. To, co je právě jakoby teďkom za náma. Za náma tady s tím dvou. A ještě tímhle. Proběhnu sem. Tady tam myslím, že není mimik. Dobrý. Ale poison. Dobrý, sebrat. Faros Lockstone, nice. Pojď! O, kolik? 300 jsou za ní. Jenom. Tady skočím, tady nevím, co je. Jo, vlastně, já jsem vůl. Tady právě. Jo, Já teď nevím, jak, kam se, teda kudy se jde k té meduze. Skoč. Tam to říkám, že to říct ze strany, vole. Já jako nevím, kudy se jde k té meduze. Mám se zase dropuje, jo. Dragon Charm. Tam tudy ne, protože tam se jde... Právě tam je žebří, tam jsou schody dolů. To je právě podezřelo. Já jako nevím, kde jsem tam lézt, ty vole. Tady tohle. Tady někudy. A já se. Prdele, já nevím. Sice je to skoro poison, ale nevadí. Padni. On nezabije. Nebo ne? Sere. Jo, ona se vlastně tady jde, tady právě ten, to s tím, to s tou pastí. Tady také potom jdete nahoru, jo, dobrý, už to mám. Tady jsou dvě. No a tohle mám jako asi, to si dělaj prdel, to jsem zase něco dali, ty vole. Luk. Jediná možnost. Já si to budu muset těž. Je. Takže já se vrátím teda, až tam budu. Tak se vrátím. Takže zatím čau. Tak už jsem prakticky tady, já jsem střichaní dávat asi nemusel, ale dal jsem ho, takže to bylo pozdě už, když jsem se toho všiml. A pojď. A vždycky zmáčknu levý tlačítko. Cípni.
A ten druhý! Máš dva bolce! Ježišmarja. Dobrý. Říkaj, že jdu sem. Ne, dobrý, on jde vlastně na... Dobrý, jedna mrtvá. Je ta druhá. Dobrý, chci se to je srabácký, ale... Já bych tam vlítnul a umřel bych. Je, ona tady ještě jedna. To ne. Tak to ne. A to vám je, tady něco svičí. Ježišmarja! Co to je? Co to je? Ale bonfire, to vím. A co to kurva? Ty píčo. Teď mi to nenapsalo, že tady je invader. Oh, moje srdce. Mě se asi hnulo dítě, já teďka nebudu dávat střih. Ale mě se asi hnulo dítě. Já jsem ani úplně zapomněl. Tři. V tom případě musím zabít. To dole musím zabít určitě. To rytíře, no. A našel jsem manekin masku. A mi ukážu hnedka. A já si mě budu hrát za svojí přilbou. A vypadá takhle úplně jinak než ve hře, než v traileru. Mám i náhledný obrázku. A to je obrázku, to mohu hodit. Ale ne, nechám si svoji masku z Mordoru. Vypadá z Mordoru, to musíte uznat. Tak. Sedni si k tomu. Tak. A jdeme do ne. Mám ještě nějaký šípy? Mám 4. To mi najednou nestačí. Právě tady a tamhle byl manekin maskou tý mrtvoli a tady je další ten čurák. Tak jo. Tak jo. Snad teda... Tentokrát neumřu. Doufám, že jsou tady klpíči. Hej, ona umře na poison, ne? Super! Vyřízeno. Tady je rytíř. Jde po mně, to je špatný, on musí ke mně, teda. Ne! Ale takhle ne. Dobrý, teď už můžeš jít. Dobrý, a teďko na toho invadera. Ježišmarja. Jo, ej, vidím, co padá, jo. Dragon charm nějaký prstem. O, a to bude asi pro mage, ne? To pro mě nebude, a piješ! Je tam bonfire, takže... Flašky... Válce nemusím neplýtvat. Šípně. Chceš cokoliv. A to ale fakt nepsalo, ne? Jakože tady je nějaký invader. Že invader jsme to zatím napsalo, tak byla ta s tou kosou, než jsme šli na Skeleton Lorda. Tak, pojď. Chtěl bych tady jeho srp, nebo co to je? To vypadá pěkně. 12 000 duši je za něj, jo. Tady tak, tady je bonfire, pod náma je meduza přímo. Tady jsou další, tam jsou dva, tady je další věc. Tady pod náma jsou dva s těma oštěpama a ty zabijete a jdete na meduzu. Petrify something, takže já si jdu asi, ne, já toho vylepšovat nic nebudu. Já si tady taky k tomu sednu, když tak umřu, než tak neumřu, ale se jako. Já to udělám jednoduše, já na ně nepůjdu, já je zabít nebudu. Já ji vylákám sem, pete. A tohle se vezmu. Poison Stone! Pojďte a... Já vám uteču. Jednoduchý plán. No a tady to by bylo právě plný jedu. Ty pič. Dobrý. Špatný.
Špatný, a hodně. Ty vole, ty tohle nejde. Kurva! You die, no jest tak asi medu zoseru. Ne, já si dám ještě jednu. Ne, dvakrát si dám, protože budu rebel. Ne. Zkusím to dvakrát, jestli mě zabije, tak na ní seru. Jestli mě nezabije, tak mě zabije a zabiju já jí. Ale to pochybuju, protože asi ona mě zabije dřív. Kvůli tomu, že ona je rychlá, má dobrý kopí. Já jsem taky pomalý neohrabaný. Takové zkušenosti. Mám tohle, co to je? Exitur, no. Dark damage, nice. A poison knife, to asi na ní moc fungovat nebude, ale zkusit to můžu a knifey, tak. Když se to vezmu, nějaký ty zbraně a dálku, když tak vezmu. Tak. Pojďme do za. Mitfa. To jsem nechtěl. Jení to si, svoji duši. No jasně, dojedu mě, hoď ty vole. Jo, dobrý. Nemyší to dává. Ale asi tím nezabiju. Ale to určitě nezabiju. Kam jsem to shodil? Já to dává dobrý damage. Teda malý damage, teda pardon. Ona umí skákat právě. Přesně takhle. Tu hlavu, fuj! Má tu hlavu. Mě připíná hru... Ty vole, AI se to jmenovalo, ne? Jak tam lítala ta hlava. A ona se skočí říkám pro tu hlavu, nice. Tak. Tak onem, to jde dám, tohle už dám. A teď jsem to zakřik. Tohle mě chtěla chytnout, tyjo. Ona mě chtěla obejmout. Ježišmarjo, trobí knife, lagy, 15 FPS, tyve, 20. To ne, tady potřebuješ. Všechny FPSka. A když stačí jedno FPSko dolů a seš mrtvej. O kurva. Já chci, aby hodila tu hlavu. No to je lepší, když hodí tu hlavu, aby se pro ní skočila a zdržela se. A kurva, ne aby skočila pro mě, ježišmrdo. Ne! Teď jsem udělal blbost! Já jsem neměl léčit, já jsem měl právě teďko uskočit a pak se vyléčit. Ježiši Maria. No, Black Leather Armor. No, tak to zkusím ještě jednou tedy a pak, teda... Ne, já to udělám do té doby, než ji zabiju, když tak to sestříhám a... Jo, já to když tak sestříhám a dám ten poslední zábela. Poslední souboj, kde ji zabiju. Jo. Humanity mám dost. Jako Humanifiji, myslím. Ať to mě netrefí, takže to je v pohodě. Málo mě trefil. Já jsem mu chtěl. Ježišmarja. Ty vole. Jak se to mohlo trefit? Řekni mi to do piči. Tohle taky, jak mě mohlo trefit. Pojď. Udej blbost. Hej, vrát se. Dají to něco vůbec? Ne, to jsem nechtěl. Já jsem si odklik. A co dělá blbost, douší. Tady blbost, to znamená smrt. Ještě, že nedává poison samotná, ty ve medúza. Ale teď se brzká kapr... No do píč, to dává takový damage.
Pojď. Ty víš, že to chceš. Ty víš, že se pro mě chceš skočit. Zabít mě na jednu ránu. Ježišmarja. A dost, já to seru. To bude asi všechno teda partu na Rudark. Ne, ještě ne. Já fakt musím do ní, já musím do ní to. Tou, jak se to jmenuje, Claymore. Nope. Large Great Sword. Já do ní musím jít tou halberdou, já nesmím jít od ní co daleko, být tak daleko, no. A potom ona dělá ty své kombo. No. Na co se dá dělat. Takže, znovu. Třetí, čtvrtý pokus, nevím. A víte, ty mě netrefili ještě ani jedno. Tak, kde jsem umřel, tady? Je ty vole. Ten na píču, jak mě trefí vždycky. To se dělá prd. Tyve, ne, já to seru, takže lidi doufám, že se na tady ten bar na hru dá, že se to dělí, byl zabili jsme aspoň teda jednoho toho velkého špeka. Na meduzu seru, ne, nechte dva pokusy, ne, já to prostě dám. Já to dám. Dám si humanitu, protože mám asi už málo života, co? Mám si humanitu. Jde se od těch bossů portnout pryč? Tou homvarbou nebo nějak tak. Humanita. Sednout. A já si teda přes... To si dám... Knife. A... Co to je? Nevím. Já mám vlastně tohle, já bych se mohl ještě něco vylepšit. Sem si dám... Homebone. Ale víče mi. Tak. Tak. Ale to se nemám. Furt mě trefili, tyve. Taková šance. Ej, kde je to prošel? Dobrý. Tak tohle je poprvé, co útočí sama. Hej, to ne! Že se napoju dvakrát. Co? Jsi a co pokusit moje péru? Moji halberdu. Moji halberdu, že mě dám, to je mi jedno. A do držky. Dobrý. Špatný. Jsem se nestih. Já jsem tak špatný Dark Souls. Ty vole. Poslední jest tu svazky. A mám poison, bezva. Fakt bezva. Nezabije poison, nezabije poison, proč ne? Kurva! Mě fakt zabije poison! Dobře, jsem v kru. Musím to dělat jako s Pyrusurem prostě. Chce krejt. Nebo krejt uhejbat. Ještě mě netrefili, ho. Asi vám nebudu sbírat ty duše svoje. A ty duši tady nenechám, to teda ani náhodou.
Když to krávo, myslíš, že jde na konti dušek, to ne? Potom je... Dobrý. Ale se jim moc nevyplatilo, ale jo. Já myslím, že to pořád se dělá, když ona prakticky tady v tom koupala, než jsem zničil to kolo. Pojď, skoč si pro mě, ty víš, že to chceš. Ne! Dobrý. Čekal jsem, že mě zabije. Pocas, ty vole. Tak ten špekovnek jsme bojovali. Pojď. Ale to prostě se nedá vyhnout pro mě. Cože? Ani prostě musím za každou cenu praštit, aspoň jednou. Ne! To nesnáším. A jí se to naprosto líbí, protože to furt kástí. Tomhle zase vyhnul, tomhle zase jsem se vyhnul. Já jsem ujel, co se to je špatný. Co to bylo? Ne! Ty vole, jedna rána. Já jsem měl vylečet, tak byla vzadu, ty vole. Jedna rána. Vždycky dokáže nasrat. Já už mám trojí knajfy? Mám. Já jsem umřel tam. Naštěl. Ne, já to jebu, takže lidi doufám, že snad to video náhodou Dark Souls 2 líbilo. Poslední pokus. Já to dám. Dokud to nedám, tak to nevypnu. To je jako pursuit, ty vole. Takže to bylo na jeden pokus, teda pokus, na jednu ránu. Prdele. Kurva. Tak ještě pár pokusů a je to. Já zkusím na ní. Poison, knifey, jestli to vůbec má cenu se brát. Nemá, no. Moc ne. Co to není vůbec? Chcípni! Prosím. Dej mi tu laskavost. Ne, to teď neuděláš, co? A máš si začít vyjednávat. A nevím, jestli to jak mě chytí instakill nebo ne. Když se na to dává kurva velký bacha nebo ne.
Nevím, ale myslím, že určitě damage nějaký to dává. Tak. Ona se nějak to. Jo, jak? Mě by zajímalo, jak meduza vznikla a kdo by to tvořil? Zakujdlo, ty vole. Pojď. Stus! Teď já to tady stříhnu. Já to budu stříhat, vole, tohle je jasný. Proč ten jeden zvláště ten večer si to může vylepšit tu piču? Sakra! Tohle, meduza mě sere víc, jak ty vypiju sůr. Zabiju meduzu na pyrosura, ty vole mají. Hej! Ty vole, děláš si prdel, Samon, Dexter! To je pyromancer, to je clown. I tak řeknu. Mušašek, nebo... Pojď, Dexter. To mě jednou Samone. Pojď, pojď, Dexter. Jdeš? Taky tady zabijem, pojď. Já vidím, že tady je Jester. Vůbec, že tady se... Co děláš, prdel? Ano, teď Jester umře ještě trošku. Tohle zabij, prosím. Neumírej. Pojď, Jester, pojď, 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 pojď. A nevím, zdrhej, pojď. Můžeš si nějak vylečit nebo něco? Jester! Pojď! Můžete nějak vylečit? Může se nějak vylečit nebo ne? Ten Jester. Jester! Zkusím něco. Zkusím to. Ne, neodpoví. Tak pojď. Můžem? Můžem. Mám tady pomocníka, ty krávo. On by měl jít do něj, ale on... Dobře. Ne, no. Dobrý. Hej, ale ubral jí. Ubral jí, no. Řekl jsem to dobře. Tak Jester nám umřel, no. Jester. Zrádče. Špatná strana, ale špatná strana. Krávo! Pojď na fér! Ježišmarja! Já nechoď. Já se chytím poison. Mě napadlo si dát, že tak poison moss. Říkám, tady ta lokace je jeden velký poison. Já jsem tady měl dělat. Když tak si toho Jestra vyvolám ještě jednou, no. Ne! Dobrý. Já doufám, že nebudu muset už se vyvolat.
A vždycky, když skočím někam, mě vždycky klepne pravá nebo levá noha. Vždycky podle toho, kam skočím, vždycky rolnu doleva, tak se mi pohne levá noha. Teď je to najednou ráno, takže vždycky umřu. Že můžu napsat na YouTube, že jsem mi zapl. Jo. Krej si to dal. Vlastal jsem 1000 duší. Já mám ještě někoho? Jo, to. A vím, kam teďko nejdem. Jsem si toho plně vědom. Vítejte v Areokeepu. Kde je Smelter Demur. Že jo, Iron Keep. Jdu do Iron Keepu, že jo? Doufám teda. Vítejte v Iron Keepu. Takže lidi, doufám, že se vám tady ten part na hru Dark Souls líbí. Mě si úplně klepou v ruce, to vám nekecám. Úplně se mi klepou ruce, já se jdu doma něco koupit a my se uvidíme teda u dalšího partu na hru Dark Souls 2. Já to asi sestříhám, určitě tam budou nějaký střihy, to se nebude, nedivte a asi teda všechno. Ty kráv. Já myslím, že ta dětská má to, počkat, já to zkontroluji, no. Ne, má furt to jenom, co je tohle? Dobře. Shut up. A my si jdeme teda udělat další level. Bože. A, takže. Já to dám do. Mag já nejsem mag, takže mě to jedno veď. No to má ani něco zvětší, protože jsem mag. Maxtrita. A kastram, no. Jo, hodí se to. Bože. A já se podívám, jestli on tamhle nemá lepší. Počkat, tohle jenom prodává něco lepšího. Farostlov s tou jedno. A to mě na nic. A... Hej, co tady je? Zdar. Tam to samý? Žebřík. Já tam má pič. Má oblečení nějaký. Ty, to musí mít. Tohle prostě, co teď chci udělat, musí mít. Nezájem a použiju teda v duši nějakýho toho. Nemám takže tohle, protože ten byl slabý. Braká neúcta. Mám... Co nemám? Kauty, ne? Tak. A tečkon. Co to je? Jo, tady. Kdo to je? Ježi černý vlasy, je ze mě ten pár asasin. Hej kámo, já si s tou udělám dual beat. To ne. Hej, já si s tou udělám mind dual beat. Já se s tím nebudu bát, vole. Já si to udělám dual beat. Potom uvidím, jak mi to půjde.
Ej, ale vypadám dobře, jako s tou maskou a tak. S tou vylepší. To je všechno. Já mám ty tenhle čárdy už. Ježiš, to má malý armor. A dobrý. Kolik to dává damage teďkon? Dobrý, dobrý, když to spojím. To je dobrý. Co to má, nechám mu dual wield? Já si udělám ještě level. Ježišmarja, já si to udělám ještě level. Mifa, ty vole. 10 000, za ně 10 000? Wow. Level up. Ty vole. To je život, kámo. Já potřebuji ty tenhle šardy, nebo ne, jako tam plus 2, takže počkat. Potřebuji 2, že jo. A 3 je potřebuji, ale to nevadí. Jak bych měl plus 5. Jo, teď už potřebuji ještě trajty. Dobrý. A já zkusím něco počkat. Chci prázdné ruce. Tak, a zkusím... Aha. Musím jít v pravý ruce teda. Zkusím to vip. Oh, jaký je silný útok? Sorry. Když běžím. Máte to samý. Jo, to je luxus. Kam se to fakt udělám, se to nechám u dual wield. A nevím, jak dlouho mi to vystačí, ale je to luxus. Takže lidi, doufám, že se vám tenhle ten první, tenhle ten pár náhodou Dark Souls líbí, že se teď úplně z toho udělal dobře. S tým Miffy, by to bylo špatně. A my se vidíme u dalšího partu a zatím čau.